Strana 33, cvičení 2, podíváme se na rámeček, který je před tímto cvičením. Přečteme si ho. Pokud známe hodnotu jednoho dílu, více stejných dílů vypočítáme násobením. Pojďme to vyzkoušet do toho druhého cvičení. Přečteme si zadání, doplňte požadované údaje, no a dáme se do úlohy A. V jedné lahvi je 7 decilitrů džusu. V osmi stejných lahvích je celkem, nevím kolik, decilitrů džusu. Tak se do toho pustíme. Jak to tam bylo? Pokud známe hodnotu jednoho dílu, více stejných dílu vypočítáme násobením. Tak, známe hodnotu jednoho dílu? Známe. To je 7 decilitrů džusu. No a my máme 8, a tady je důležitých stejných lahví. Takže násobením krát 8. 8 stejných lahví. 7 decilitrů krát 8 rovná se 7 krát 8, 56, ale pozor, v příkladu jsem použil jednotky, takže musí být i ve výsledku. V osmi stejných lahvích je 56 decilitrů džusu. Podíváme se na B. Jedna učebnice váží 40 dekagramů. Pět stejných učebnic váží celkem. Tak už mě to napovídejte. Jedna, 40 a já tentokrát nepoužiju jednotky a 5, ale musí tady být vždycky něco takového, jako je slovo stejných. krát 5, takže 4 krát 5, 20 a tady je to ještě s nulou 200, 5 stejných učebnic váží celkem 200 dekagramů. Tak, abychom si potvrdili, že jste to pochopili, tak se sami puste do C, no na chvíli si přerušte video a potom se vrátíme na řešení. Tak jste to zvládli. Cena jednoho auta je 240 tisíc korun. Za tři stejná auta zaplatíme. Jaký příklad jste počítali? 240 tisíc jedno auto, ale my chceme 3 krát 3, rovná se, no, takže jste to mohli rozdělit, 3 krát 200 tisíc, 3 krát 40 tisíc, takže 600 tisíc a 120 tisíc rovná se 720 tisíc, jednotky jsem tady nepoužil, takže tady nemusí mít, ale v odpovědi být musí a oni tady i taky jsou, 720 tisíc. Tak, říkal jsem to, že ještě se podíváme na řešení, máme to. Tak, co si budeme pamatovat tady odtud? Pokud známe hodnotu jednoho dílu, více stejných dílů vypočítáme násobením.